Venkov nejsou jen vzpomínky na dětství. S mámou je zle. Jsem si myslela, že to na mě jenom hraje, ale bylo to doopravdy. Teď bych rád viděl vaši matku. Na mě nic nejí. Ta holka je praštěná poní. Jsou to i osudy lidí. Když chce mít ženská dítě a furt ho nemá, tak ho chce mít čím dál víc. Se svými problémy. Buďte ráda, že nemáte vlastní děti. To poněkud přeháníte, paní Šimonová. Rudolf Hrušinský. Ty seš mrtvej pták. Jako chápavý lékař? Vy jste ten novej doktor? Jak jste to poznal? My jsme vlastně kolegové. Stejně všichni vaši pacienti skončí nakonec u mě. V melancholické baladě Dým bramborové natě. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.